Říkáš si, proč na mě ten chlápek mává? No to je jednoduchý, asi ti chce něco říct, jo? Stačí k němu dojít, přijmout úkol a on už ti řekne, co od tebe potřebuje. Dělat questy pro NPC je čistě dobrovolný, takže pokud chceš, tak je dělat vůbec nemusíš. Svoje questy si můžeš zobrazit pod klávesou J ve své questové knížce. V knížce si taky můžeš zobrazit již hotové questy, nebo si je i zpětně přehrát, jo? Aktivní v jednu chvilku můžeš mít jenom jeden quest, takže pokud chceš žít jiný, musíš ten nedokončený kliknutím zrušit. No a aby to nebyla jen nudná interakce s NPCčkama, tak každý quest je jen nadabovaný. No jen si to poslechni sám, že jo? No nazdar, cizinče. Ale nebudu ti lhát, ale už jsem viděl hezčí individua. Skoč si ke kadeřníkovi, pojď, ukážu ti na mapě, kde to je a něco se sebou udělej, tohle to je fakt příšerný. Odměny z questů jsou různorodý. Někdy tě mohou překvapit, jiné tě mohou něčemu naučit a jindy budeš rád, že si ho vůbec přežil. Nachystaných pro vás máme více než 150 originálních questů, ale ne všechny může plnit každý. No a praví průzkumníci můžou narazit na velmi překvapivé questíky, které možná dabuje někdo, do koho byste to nikdy neřekli, že jo? Je to prostě plný překvapení a už je jenom na tobě, jak se s nima popereš.